Takže pro ty, kteří neví, o co se přesně jedná, pustíme si krátkou ukázku, čeho bychom měli docílit. My se dnes zaměříme na samotné vytváření příspěvku a jeho vlastnosti. Pokoušet o takovýto seznam, ne identický, ale podobný. Já vám ho hned ukážu, bude vypadat takhle přesně. A hlavně se nelekejte, že to vypadá jak z roku 95. Chtěl jsem vám pouze ukázat základní práci s daty. Ve WordPressu máme v podstatě dva druhy příspěvků, a to jsou příspěvky a samotné stránky. My si tady vytvoříme jakože příspěvek. A tady vpravo se nám zobrazují různé volby. A my pomocí toho Jet Engineu můžeme ty volby přidávat. Jak už jsem zmínil minule, tak zde máme jenom příspěvky a stránky, proto si vytvoříme nový druh příspěvku. To uděláme tak, že najdeme na Jet Engine Post Types. Dáme Add New, přidat nový. Pro takový jednodušší příklad si to nazveme hotely. Zde se nám vytvoří automaticky proměna, toho si nemusíme vůbec všímat. Najdeme si na pokročilé možnosti a změníme si ikonku. Podíváme se tedy, co jsme vytvořili. Klikneme znovu na ty hotely, aby jsme se ujistili. Všechno v pořádku, dáme vytvořit příspěvek. A jak můžeme vidět, tak tady vpravo nemáme absolutně žádné možnosti a na tom teď budeme pracovat. Předpokládejme tedy, že máme několik hotelů v různých zemích, že nejprve si vytvoříme možnost volby, v jaké zemi se daný hotel nachází. To uděláme tak, že klikneme na Jet Engine, Metaboxes, vytvoříme nový metabox tady nahoře. Nazveme si to tedy země. Zde nastavíme, kde se to má zobrazovat. Máme hotely, takže se nám to bude zobrazovat jenom tady u příspěvků hotely. Vytvoříme nový metafield. Nazveme si to opět země. Tady už musíme bez diakritiky. Ano, je to pole textové. Nechceme text, chceme, aby jsme zvolili právě jednu možnost, a to děláme, že zvolíme Select. A zde zvolíme ty možnosti, ze kterých budeme vybírat. Takže zde si dáme třeba, že máme hotel v České republice. To zase vlastně bez diakritiky to poznáte podle toho, že to je database, že se to ukládá do databáze. Takže dáme Česká republika. Tady už můžeme s diakritikou. To se nám zobrazí jako ta volba. Tady dáme, přidáme Slovensko. Slovensko. A máme třeba ještě Německo. Ať to vypadá trochu líp. Tady jsem se zase spletl, člověk si musí zvyknout. To uložíme. Se ještě podívám, jestli jsme něco nezapomněli. Klikneme si tohle. A myslím, že by mělo být všechno v pořádku, tak se na to teda podíváme. Vrátíme se do WordPressu. Dáme si ty hotely. Dáme vytvořit příspěvek. A tady dole. Ne tady vpravo, tady ne, ale dole se nám zobrazí tady tyhle možnosti. A když my pak budeme vytvářet ty příspěvky, tak se to tam zobrazí. Ale to samozřejmě ještě se musí různě nastavovat, takže jsme tady v polovině cesty teprve. To uděláme tak, že klikneme na Jet Engine Metaboxes. Přidáme nový metabox nahoře, dáme Add New. Pojmenujeme si to hotely meta. Je jedno, jak si to pojmenujete, to je na vás. Dáme, kdy se to má zobrazovat. Takže tady tyhle možnosti, co si vytvoříme, se budou zobrazovat pouze pod hotely.
Tvoříme tedy New Metafield. Nazveme si to Země. Země bez diakritiky, po druhé, to je IDčko, takže to nesmí. Dáme si field type, to není text, ale dáme select, že budeme vybírat právě jednu možnost. Tady si vytvoříme dané země, takže napíšem Česká republika. Tady se to ukládá do databáze, takže bez diakritiky. Tady už můžeme s diakritikou. To je to, co se nám zobrazí jako možnost. Tady dáme Slovensko. Slovensko a Německo třeba. Tak. To by mělo být všechno. Dáme add metabox. Podíváme se, jestli jsme pochodili. Dáme hotely. Pozřeme si to na nové kartě. Dáme vytvořit příspěvek. A zde se nám objevila tady tahle možnost. A můžeme si vybírat. Tak. Takže my se tady vrátíme do toho Jet Engineu. Metaboxes. Vrátíme se na ten metabox, co jsme si vytvořili a přidáme tam více možností. Když tady máme ty země, uděláme nový. Dáme to, pojmenujeme si to vybavení. Vybavení. Tady zase bez diakritiky. Někdy to jde automaticky, někdy ne. Zde dáme object type. Ano, to je zase field. A budeme to chtít zaklikávat, takže dáme checkbox. A tady budeme vytvářet ty možnosti. Takže si to pojmenujeme do databáze Wi-Fi. Wi-Fi. Přidáme další možnost. Parkování. Parkování. Máme další možnost. Máme například koupelna. Zrovna mě nic chytřejšího nenapadá. Updatenem to. Podíváme se, jestli se nám to uložilo. Tak, a tady to máme. A můžeme to normálně zaškrtávat, všechny ty vlastnosti. A přesuneme se zase na další. Takže jsme zase zpátky v našem metaboxu. Máme země, vybavení, přidáme cena. Je to zase field, tentokrát to je číslo, takže dáme number. Máme tu minimální hodnotu, maximální hodnotu, krokování. Pokud tam je třeba nějaký posuvník, kterým posouváme, tak se to bude posouvat například o 1000 nastavíme. Nebo klidně 2000, ať je to trošku reálné. Tak, máme update metabox. Podíváme se, jestli se nám to zase vytvořilo. Tak, a tady můžeme zadávat cenu. Tak si to zase schováme. A teď samozřejmě u toho hotelu budeme chtít nějaký text k tomu, nějaký popisek. Tak si dáme zase new metafield. Nazveme si to popisek. Popisek. Zase je to pole. Ano, to už můžeme nechat na textu. Tady se něco napíše. A to je vlastně všechno. Ale ještě tu máte možnost What do you get, what do you see? A to je takový trošku Wordový editor. Můžete tam přidávat obrázky, měnit velikost písma. To už záleží na vás. Já vám to ukážu, ať víme, o čem se bavíme, když dáme to
What do you get, what do you see, tak uvidíte takový jako kdyby jednoduchý textový editor. Ale když to chcete mít jednodušší, tak tam můžete dát vyloženě jenom ten text. Updateneme to. Podíváme se znovu. No a tady máte zrovna jenom ten text, že ono záleží na vás, co tam budete chtít. Zase se vrátíme, vytvoříme nový metabox, teď budeme přidávat obrázky. Takže to nazveme třeba galerie. Tak, co to je? Je to buď media, anebo galerie si zase můžete zvolit. Když dáte media, tak by to mělo být jenom právě jeden obrázek. Ale to si myslím, že je zbytečné. Dáme tu galerii. Uložíme. Vám můžu klidně ukázat rozdíl. Tady máte galerii. A tady byste měli zvolit, kolik toho chcete. Vlastně kolik, tady je to neomezené, podle mě, pokud se teď nepletu. A když to přepnete na média, tak se tam vrátíme, co to udělalo. Tak tu máte jenom média. No, teď zkusíme. Ano, takže když dáte média, tak právě jenom jeden obrázek můžete. Ale kdybyste dali galerii, tak tam můžete nahrát těch obrázků více. Se ještě do toho vrátíme. Kdy máme galerii, média. By se tu mělo ještě někde nastavit, kolik toho tam můžete přidat. Podíváme se na to. Dáme update. Teď jsme nastavili tu galerii. Zkusíme znovu. Podíváme se na ty média. Jestli tam toho jde přidat víc. Ano, jak vidíte, tak to můžete přidávat více obrázků. Tak to je jediný rozdíl mezi tím, jinak to vypadá úplně stejně. Nyní si zkusíme vytvořit příspěvek. Dáme vytvořit příspěvek. Zveme to Hotel Alabama. Máme země Česká republika, budou mít Wi-Fi, parkování, cena bude 2000. Dáme popisek. To teď není vůbec důležité a dáme nějaké obrázky třeba. Jo? To je úplně jedno, to je jenom pro příklad. Dáme publikovat. Tak. Se vrátíme zase do toho WordPressu. Tak a tady máme ten Hotel Alabama. Můžeme zase vytvořit nový. Třeba dáme hotel. Dáme, že to je v Německu. Dáme, že to má všechno, cena bude 4000. Popisek, zase nějaký tam nahráte. Nahrajeme obrázek. To je jenom tak pro představu. Teď nám stačí jenom dva. Vrátíme se. Jo. Se můžeme zase podívat, jestli se nám všechno uložilo. Tak a tady můžeme vidět, že se nám všechno uložilo. Ale nejde to furt zobrazit, protože to musíme zase samostatně nastavit a to budeme dělat v Elementoru, kde se co má zobrazit. Jak můžete vidět, nyní se nacházíme na Bookingu, kde můžete vidět tady takový seznam těch hotelů, ze kterých si můžete vybrat. A my se pokusíme takový seznam vytvořit. To uděláme jednoduše tak, že klikneme na Jet Engine Listings, vytvoříme nový seznam tady nahoře, adminu. Touto posty to necháme jak je. Tohle musíme změnit na hotely a dáme tomu název, že to je hotely listing. Je to vždycky lepší si to takhle pojmenovat, co to vůbec je.
budoucnu by vám to mohlo někdy dělat trošku nepořádek. Tak a teď začneme designovat, ale nebude to nic světového. Takže jako první bych tady nalevo dal obrázek, takže Dynamic Image, dynamický obrázek, ten hodíme sem. Měli bychom si pamatovat, jak se ta galerie jmenuje, jinak to nebude fungovat. My jsme si to pojmenovali galerie. A kdybyste si náhodou nepamatovali, jak se to jmenuje, tak se vrátíte do WordPressu, dáte zase Jet Engine, a jakože je to Metabox, tak se rozkliknete na Metaboxy. Ten Metabox je pod těmi hotely Meta. Tak, a teď budeme hledat. Tady vidíme, že galerie. Jo. A tady ten Name ID je galerie. A nebo pokud se nepletu, tak i tady tohle druhé by to mělo být. Ale radši vždycky podle toho IDčka se řiďte. Tak, obrázek máme. Teď bychom tam hodili nadpis, tady vpravo. Takže dáme Dynamic. Tentokrát je to Dynamic Field, dynamické pole. To se teď bude opakovat. To už nám nastavilo automaticky ten nadpis. Je to Post-Term Title. Myslím, že vám to taky tak nastaví. Teď si to zvětšíme, ať je to trošku přehlednější. Udáme to na 2 em. Tak, ale já se s tím nebudu moc patlat, aby jsme nestráceli čas. Teď tam dáme nějaké data. No, takže zase je to Dynamic Field. Pořád se to bude opakovat. A tentokrát tam musíme zadat metadata. Metafield. Tak já bych tam dal třeba ten popisek jako první. Toho se nelekejte, je krátký, protože jsme tam nic moc nenapsali. Jak to může být daleko delší, ale to je jedno. Tady dáme zase další. Zase Dynamic Field. Zase to jsou metadata. Dáme třeba. Dáme to vybavení. Jo, a teď se nalakejte. Vyjede vám asi nejspíš tady tohle. Pokud se tak stane, tak najdete tady dolů Filter Field Output a musíte mu říct, co to vlastně je. Takže můžete tu dát ten checkbox Field Values. Jo, anebo to můžete udělat tak, že Check Value List. Jo, já vám ukážu, jaký je v tom rozdíl. My si tam dáme ikonku. Třeba tady tyhle fajfky, ono jedno, co tam dáte, tak je to takhle hezky, každá ta výhoda má svoji ikonku a když to změníte na checkbox field value, tak je to s čárkama, můžete si tam dát třeba plusko, to už je na vás, ale určitě já si myslím, že v tomhle případě je lepší checked value list. A ještě tady můžete si zadat, na kolik sloupců to má být rozloženo, takže třeba dáte na 3. Jo, a takhle se vám to rozloží. Kdyby vám to takhle zlobilo, tak si to tu dáte field content width full width. Jo, dáte plnou šířku a takhle se vám to rozloží a nebude vám to dělat bordel. Jo, teď tam přidáme zase další dynamic field, dáme tam cenu. Takže zase to je metadata a tady pod těmi hotely cenu. Jo, s tím si taky můžete pohrát. Já teď nevím, kdyby se mělo nastavit i cenu. To uděláte tak, že dáte customize field output. Jo, teď to neukazuje, teď to ukazuje. A tady za to S-ko, jakože řetězec, string, napíšete káče nebo cokoliv, co budete chtít. Vlastně takový nejjednodušší postup. Jo, a to by mělo být, že? Určitě těch věcí by tu mělo být víc, aby to vypadalo trošku líp, ale tím se nebudeme zabývat. Hlavní je, že jsme tam ty data nasoukali. Dáme aktualizovat.
Nyní se vrátíme do WordPressu, najedeme na stránky, dáme vytvořit stránku, nastavíme to na Elementor plátno, to už je samozřejmě na vás, dáme upravit s Elementorem a teď tam můžeme rovnou dát ten listing, co jsme si teď vytvořili. Takže můžeme dát plnou šířku, to je na vás. Já to dám na dvě části, protože tu většinou máte jméno s těmi možnostmi filtrování, na co se podíváme v jiném videu. My tady hodíme, jmenuje se to listing. Tady listing grid, jo. Mřížka to je. Musíme nejprve nastavit, jaká. Takže to jsou ty hotely. Hotely listing. Jo, a tady se nám to takhle hezky ukáže. My to chceme pod sebou, takže dáme, že chceme jenom jeden sloupec. Tak, a takhle to máme hezky pod sebou. Takže když si s tím člověk pohraje, tak tady vpravo to má docela hezky udělané. A vlevo už jenom vytvoří vyhledávání a filtry a potom nějakou tu omáčku okolo. Dáme publikovat. Si můžeme udělat i rovnou náhled. A takhle se vám to bude zobrazovat. Jo, za mě je to hnusné, takže já vždycky dělám, že dám plnou šířku. Tady si normálně dám třeba 20%. Nebude to přesně, dám aktualizovat. Tak a je to. Jo, a tady si představíme to menu a všechno okolo. A na to se podíváme určitě v jiném videu, protože to by bylo velice zdlouhavé. Tak to by bylo pro dnešek všechno. Snažil jsem se to zkrátit co nejvíc, jak to šlo. Doufám, že jsem to neskrátil až příliš moc. Hlavně se nelekejte, že to vypadá jak z roku 95. Chtěl jsem vám pouze ukázat základní práci s daty. Jinak budu rád, pokud dáte video like. Pokud byste chtěli další videa, tak mi dejte prosím odběr.